Nejrozsáhlejší modernizační etapou však byla výstavba ze začátku 60. let. Na níž se podílelo přes 300 dodavatelů, včetně zahraničních firem ze 14 zemí. Svým rozsahem to byla největší stavba tehdejšího strojírenství, která po svém dokončení umožnila zavést progresivní výrobní techniku, používanou nejvyspělejšími světovými automobilkami. V roce 1969 opouští brány závodu miliontý vůz od zahájení výroby firmou Laurin a Clement. A to už jsme vlastně v současnosti. Zanedlouho byly vybudovány další nové výrobní objekty, zejména svařovna a lakovna. Známá typová řada Eš 105-120 se mohla pochlubit moderní karoserií se zvýšenou odolností proti korozi. Tomu napomohla nová technologie povrchové úpravy fosfátováním, elektroforézou a nástřikem PVC plastizolu. Lakovna se rozkládá na ploše 17 500 čtverečních metrů. V té době se už Škodovky vyvážejí i do zemí s vlastním vyspělým automobilovým průmyslem, například do Anglie, Německé spolkové republiky, Francie a Itálie. Mezinárodní strojírenský veletrh Brno 1982. Veřejnosti se představuje sportovní vůz Škoda Garde. Byl to jeden z nejvýkonnějších strojů vytvořených v automobilových závodech. Výrobu zabezpečil pobočný závod AZNP v Kvasinách. Jehož pracovníci se všestranně vyrovnali s náročnými požadavky zahraničních zákazníků. Čas nelze zastavit. Čas neustále ubíhá kupředu, přináší řadu problémů a změn a vyžaduje další a další modernizaci. Rok 1983. Ve výzkumném ústavu motorových vozidel v Praze probíhá úspěšná bariérová zkouška nového modelu typové řady Škoda 105, 120, 130. Výsledky jsou více než dobré. Propočty ukazují, že konstrukčně perfektně řešená přední část vozidla pohltí až 50% kinetické energie. Tím se radikálně zvyšuje bezpečnost řidiče i spolujezdců. Nové vozy vzbuzují zasloužený zájem díky novým konstrukčním prvkům, jimž se přizpůsobují světovému trendu. Mimo výrazné změny v přední masce a zlepšeného interiéru jsou tu i novinky technické, například zvětšení rozchodu přední nápravy, zavedení hřebenového řízení, dále zvýšení obsahu motoru na 1300 kubických centimetrů a zavedení 5. rychlostního stupně.
Výroba se rozbíhá naplno, avšak zdaleka nestačí uspokojit všechny zájemce. V roce 1983 se v Mladé Boleslavi vyrobilo celkem 171 408 vozů. V současnosti se škodovky vyvážejí do 37 zemí světa. K největším odběratelům ze socialistických států patří Maďarsko a Polsko. Z kapitalistických zemí je to Velká Británie, Dánsko, Francie, Německá spolková republika, Holandsko, Belgie a Finsko. U nás nejrozšířenější osobní vůz taky v zahraničí úspěšně soupeří se známými světovými automobilovými značkami. To vše jsou bezesporu úctyhodné výsledky, ale jaký bude zítřek? Koncepce typové řady 105, 120, 130 s motorem vzadu je velmi úspěšná a není vyloučeno, že se k ní některé automobilky v budoucnosti vrátí. Automobily s motorem v přední části vozidla však mají řadu výhod, které lákají každého výrobce. Na základě usnesení vlády Československé socialistické republiky o dalším rozvoji výroby osobních automobilů se v AZNP konala významná porada. Sešli se zde všichni, jejichž úkolem je zajistit, aby za několik let sjel z výrobních pásů mladoboleslavské automobilky tolik očekávaný vůz nové koncepce s motorem vpředu. Je to nesmírně technicky a finančně náročná záležitost, zahrnující rozsáhlou přestavbu výrobního zařízení. Už dnes je třeba předvídat a určit vše, co bude odpovídat světovému vývoji v budoucnosti. Zatím pokračuje další modernizace současné výroby. Škoda Rapid, model roku 1984. 5stupňová převodovka, motor o obsahu 1300 kubických centimetrů a řada dalších technických vylepšení. Nová úprava přední masky sladila celkovou linii karoserie ve funkční a esteticky harmonický celek. Vůz Škoda Rapid má elegantní tvar, vynikající jízdní vlastnosti, je bezpečný a hospodárný. Je to už více než 9 desetiletí, co byly položeny základy našeho motorismu v Mladé Boleslavi. Ze slavné tradice tu organicky vyrůstá neméně bohatá přítomnost. Bylo to nesporně radostné bilancování v rámci oslav 90 let založení AZNP. Vždyť jen málo která automobilka se může chlubit takovou prosperitou a tak cílevědomým rozvojem, jako je to právě zde, v Mladé Boleslavi. Dělníci, technici, konstruktéři, pracovníci vývoje i administrativy pociťují oprávněnou hrdost na svůj závod, který v současnosti patří mezi největší v Československu. V období 1945 až 1983 tu vyrobili celkem 2 986 000 automobilů. Stalo se už tradicí, že sport a automobily Škoda tvoří nerozlučný celek, neboť sportovní úspěchy Škodovek jsou nepostradatelným pomocníkem pro zdokonalování standardních osobních automobilů. Nový vůz pro sportovní soutěže Škoda 130 LR, důstojný nástupce Škody 130 RS, která získala v roce 1981 prvenství v mistrovství Evropy cestovních vozů v závodech na okruzích.
Současné vozy Škoda navazují na slavnou více než 90letou tradici. Z Mladé Boleslavi vyjížděli do blízkého i vzdáleného světa vždy perfektní automobily. Snahou Škodováků bylo vytvoření lidového automobilu, spolehlivého a nenáročného v provozu i v údržbě. Elegantní vzhled i hospodárnost. Vůz pro každou příležitost. Do slunce i nepohody. Vůz pro každého. Pro mladé i starší. Do zaměstnání i na rekreaci. Rodinný vůz. Právě pro tyto vlastnosti jsou automobily Škoda u nás i ve světě tolik oblíbeny. Všude se osvědčily, v běžných i extrémních podmínkách a situacích. Ano, byly to báječné stroje, které stály u kolébky našeho automobilismu. Právě díky jim a lidem, kteří je vytvořili, se zrodila ona dlouholetá úspěšná tradice. Tato tradice pomáhá, ale současně i zavazuje. Vyrábět automobily, na které můžeme být hrdí doma i v zahraničí. Tradice? Současnost? Samozřejmě budoucnost. Jejím prvořadým úkolem je vytvořit osobní automobil nové generace. Jak bude vypadat? Ne, takhle ne. To jsme si jen vybrali mezi exponáty zdejšího autosalonu. Škodováci neporuší tradici, kterou dlouho budovali. Připravují generaci vozů, se kterou obstojí v Československu i v zahraničí.